Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Dobrkovský. Daniel Dobrkovský, pane Dobrkovský, jste přines nádherný ptáky a byli jsme domluveni, že přijdete s krkavcem Zorou, která je slavná trošku. Je, no. A tohle je teda nádherný, tyhle kusy, ale proč tu není Zora? Pane Krkavce, já se strašně moc omlouvám. Tamhle ten chlapík zatím má bicíma, ten do toho třískal jako úplně nevím no. Co. A ona někam se protáhla. No já nevím, kde je, já nevím, nemáte ji někde. Takhle pod tím, jestli náhodou, no. Jako, že by tady lítal krkavec. Zorino, hop, kde seš? Zorino, je, hele, tady už letí. Ježišmarja. Ježišmarja. Tady se s ní neperte. To je krkavec, který se vo všechno krká. Je, prosím vás, posaďte se. Můžete co nejdál. Budu se snažit, no. Ne, teda. Tak to je ona, jako. Tak dejte si k sobě. Tak já si tady takhle s dovolením, opřete, aby tady třeba ten gaučík takový fakt parádní, jako, no. Tak aby třeba nějaká dírka nebo jináč barevnej a tak. To je ona, jako. To je samička, to je krkavce samička. Velkýho. Jo, jak třeba poznám, že jí lezu na nervy. No tak to poznáte velice rychle. Velice rychle, velice rychle. Jako, jestli se s ní chcete skamarádit, tak no, můžete. To, to. Jako víte co, ona tamhle to je takový výkon, jo, někde tady musela cestovat, jo. No. A tak asi možná bude jí zadechaná, můžete jí dát třeba zkusit napít, jo, jestli byste se třeba skamarádili. Takhle, já bych posunul tu sklenici na no, kraj. No se nebojte, teď jste chlap. No. Jste teď zjistil, jo? Zkuste jí dát. No. Jako, takhle, ona se asi napije sama, když to tam posunu, ne? No a Zora, tady máš. Tady vy jste rovně rozburácená. To je zajímavý, hele, nesebevědomá. Tak jo, že bychom takhle to tady zkusili třeba... Počkejte, já mám takový problém. No. Takhle, když vidím zblízka... Chce se kamarádit, že jo? No. Ne, ale když vidím zblízka takhle Zoru, a tady je mladý pan Dobrkovský. Dobrý večer. On mě ani nezdraví, protože vidí, že jsem posera, takže se mnou ani... Vy máte vlastně chovnou stanici na Dravce, nebo jak by se to dalo nazvat? De facto ano. Jo? Je to de facto stanice pro odchov dravých ptáků. Čili vy ty draví ptáky vychováte, nebo... Vychováváme, staráme se o ně. A pak ho třeba prodáte taky? Tak můžeme taky, jo. Ale já jsem takovej človíček, který mění až vymění, takže my s manželkou a se synem takhle ty mláďata odchováváme. Já se starám o vůbec ten prvopočátek, jako aha, inseminací a tak. Samozřejmě potom inkubátory, aby se mláďatka vylíhly, miminka. No a já potom moc času není, že jo, protože furt někde běhám, ať si to takovýhle ptákovinky dělám. Třeba i někde. Leckde. Tak, leckde, přesně tak. A k vlastně manželka se synem, tak mi pomáhají ty miminka piplát pinzetkou. A vy vypláte ty dravce jako od vajíček? Úplně od vajíček, úplně od zárodku. No ona tady třeba bude i cestovat. No, jo, jestli takhle to někomu nebude vadit, tak když ne, tak prosím když vás... bude tam cestovat, Zoreno, tak to někomu vadit tak, nebude. Úplně výborný, vidíte toho panička, jo, panička přiletěla Zorinka za paničkou. No, už to mám úplně obráceně, normálně. Hele, Zoreno, pojď, hele, nežer tam maminu, pojď. A ona takhle poznala vaší paní? Hoď jí, prosím tě, na zem, no, tak, super. Zoreno, pojď, rukavici ne nahoru, aby... No, vidíš to. Hoď jí na zem, nech jí tam hrát s rukavicí, tak. A ona je takový miminko. Jo, ona je mladá. Ona je taková hravá, jo, vždycky takhle prostě za někým chodí, běhá, občas mi takhle přiletí. Tam buď, Zorino, tam buď, tak.
Ale to bychom se asi s ní dál nedostali, no. Možná bychom měli zařít někam do klece, protože to ona je takováhle. Na to, ať si tady tak polet, když bude tam, tak to nikomu vadit rukavici, nebude. Rukavici necháme takhle hezky na zemi a ona si tam jo. Takhle... A tohle zůstane. Vypadá jako poštolka, nebo něco? Tak poštolka, to je asi, ty by tady seděla takhle na rukavici. Hele, a víš, víte, co pije? Já pije krauziádu. Mojí krauzinádu pije. Pije krauzinádu. Já jsem vám to říkal, že byste se mohli tady spolu takhle... No, já vám dám ochutnat, abyste viděl, no, to já si dám. Co si Zora dává. Já tam mám akorát tu obyč vodu. Ne, tohle je krauzináda, to je dobrota. To jsem začal tady vařit. Není to nic ostrýho. No pochutnejte to kvůli Zoře, aby se něco nestalo, no. No jako ono už se jí to právě jednou stalo. Jo, no, kdybyste se skácel, tak já jí to dám pryč. Ono takhle, když s náma přijde do nějaký restauračky, tak samozřejmě ochutná si kafe. Jo. Ochutná si všechno možný. Ne, tohle zdravotní limonáda, no, to jsem tady začal vařit. Ale potom dá tadyhle dvě deci červenýho, tak, je, no, to horší, tak je to horší. Ale no. Já to začal vařit, protože hosti chtějí furt něco zdravýho, tak si dejte na zdraví, uvidíte, to je dobrota. Můžu poprosit o novou? Že by pan Vojta byl krkavej? Vypadá to. A co se vám jako... Tady to nechci brát. Si půjčte mojí. Takhle, to chápu, no, ale... Já vám můžu dát Vojtonovou, ale do stejné sklenice, jako. Já se rozdělím. No, jo. Tak se rozdělte, protože... No, on se bojí tam vůbec sáhnout, že jo? Se tam bojí sáhnout. Já se mu nedělím. Hele, Vojton, tak mu to také hezky zvedněte. Takže jakože přesně krkavčí póza, kdy takhle... No. Počkejte. Takhle to přesně krkavci dělají. Aby někomu něco uzmuli, tak dělají jakože... Ona možná proto letěla k němu, že si myslela, že to je kolega, ne? Tak. Ale, tak tohle je jestřáb, nebo co je to? V každém případě krauzináda uvařená výborně. Že jo? Úplně super. A tak co to je za dravce? Já jenom tady ještě povím jednu věc. Nechte prosím vás, krkavici... Co mě napadla ze zadu? Může se stát, ale koukám, že tam někdo drobil. Tam byl nějaký drobek. Dobrá, aby se něco nestalo. Pojď od té lampy. Jo, pojď od té lampy, prosím tebe, pojď tady, hele, hop. No Zory. Tady hop. Tak Zorino, hop. Já jsem potřeboval mít obě volné ruce. Zorino, prosím tebe, hele. No byste jí, hop. Ne. Prosím vás, ona tam našla nějaký kýbl, co to tam je. Kurník šuplik. Tam je. Kde no, je? Tady, no tady je takovýhle kýbl, no. Já tady... To ona tam viděla takovýhle ty různý věci, jako jo, tak dobrůdky a nějaký sushi jste tam měl, tak ona si asi... A kde ona je? Hele, takhle se mi to stalo, přesně. Tamhle, napravo. Jo, tamhle. Ale takhle se to stalo. Ještě, že má ty šňůrky. Tak prosím pěkně, nemá ti do těch bubnů tolik, jo, ne, aby zase do někam bubnu, takhle... No, do bubnů nemlátí. No a ještě jsme si neřekli, co to je za dravce. Tak tohleto je Káně Harrisovo. Tady to. Cože to je? To je Káně Harrisovo, to není Káně, žádná nadávka, Káně, to se, já se vám nenadává. Já jsem šel Karel Harris, to musím Karel říct. Harris, no. Je to taky vodka, ale je to Kany. Je to Káně Harrisovo. To pochází z Jižní Ameriky. To je krasavec, no. Jo. Tohle je taky krasavec. A tuhle ten krasavec můžu poprosit tady Dáňu, abych měl volný ruce. No. Pojď sem, prosím tě. Tady je taková rukavička, oddělej toho albika. Pardon, co bude Albik dělat? Albik, já jsem si právě říkal, jako chtěl jste se kamarádit, nebo mi to tak přišlo jakoby s tou Zorinou, ale vidíte, tak... že ona je úplně v poho, jo. Ale ona spíš jde za Vojtou, jako. Ona jde za Vojtou, no. A už si zase dává. Ale dobrota, ještě, že to jsem to nechal udělat, tuhle limonádu. Tak tady máme úplně krásnýho, bezpečnýho, je to kříženec mezi Sokolem Loveckým a Rarohem Velkým. My mu říkáme Albik Švubik. No, tak Dáňo, podej mě rukavici, hezky. Tak, hezky s ptákem, už rovnou. Rovnou s ptákem. A vůbec se nebojte. Jo, to je dobrý pokyn, úplně, nebojte se, to nebojte mám se. Rád. Úplně v klidu. Dáňa zezadu přijde a sundá Albikovi Švubikovi, mu sundá čepičku. Bacha, nic se neděje. Ježišmarjak, nic se neděje. Řeknete bacha, takže mě málo nadělá matrici. Já už se normálně začínám potit. No já už se ti tak myklové oko, ale... Takovýhle malý holky, kuci s Albikem, Švubíkem normálně fungují. Jsou nevědomí. Pohlaďte si ho. Normálně si ho v klidu pohlaďte. Jak pohlaďte? Normálně takhle. Já jsem teda teď studený, jako jo.
No, tak takhle normálně si ho můžete pohladit. Hezky ale pohlavice, jako tajle vepředu. Jasný. No, vůbec nebojte se. Jo. Vidíte, to dávně vám takhle pokyvuje očičkama. Až jo, mě upálí že prst, tak půjdem spolu do pojišťovny. Ale jasný, já mám známýho toho. Jak si mě prohlíží kolega, vy? No. Je, on točí tu hlavu, to je šílený. Jenom o 180 stupňů. Mě úplně zabolelo v zádech. Mě taky vždycky, no. Zorino, pojď na místo. Zorino, mazej na místo. Mazej na místo, pojď. Tak, správně. No, a už nabídám sebevědomí ještě trošku. Ty, asi. Vyjte si krauzinádu. Krauzinádu, no. Já jsem teď přesně nevěděl, jak tak je ten. Tak co ty, Radochu, no. Už se cítím trošku. Já hlavně, když nevidí, tak jsem klidnější takový. Hele, nezlob. Nezlob. Prosím vás, čím se krmě? Uletí. Čím se krmě například tyhle dva? Tak já jsem zapomněl doma ten zbytek. Já jsem právě si říkal, že budeme doma asi sedět vedle sebe, tak abyste mi tady nekoukala do tašky na ty, na potkana nebo něco takového, tak takový. Jo, no, vidíte to? Vidí, voko vidí. Všude. I krkavce. Krkavčí voko, to já jsem. Jo, vidí no, všechno. Vidí všechno prostě. No ale, cokoliv. Takže potkanem se ale třeba krmějí. Přesně tak, přesně jo. Tak. No, potkanem, holubem. Všim možným. To je zajímavé, když vypěstujete ptáky, že krmíte jinýma ptákama, že jo? Tak třeba holubama nebo kačenama. Hele, já vám tady takhle, Zorino, něco bych vám ukázal. Co kdybychom si to takhle dali na stranu? Cítím tady určitý napětí. Já taky. Zorino, pojď sem. Hele, ona, nevím proč, ale ten stůl se jí jakoby líbil. Pojď sem, hop. Zorino. Zoriny. Pojď sem. Co to máte v ruce? Já tady mám takový papání pro ně. A co to je? To je kuře. To je kuře. Ježišmarja. Hele, tady, že bychom si takhle, no. A ona tady takhle s náma může sedět. No, hele, sedni si na místo. No, vidíš, sedni si, tady máš je zase na místě, no. A papej, no. Ona totiž, takhle. To je hrozný to kuře. Je to strašný. Můžu na stůl? No, dejte si to potom na stůl. Umeju. Jo, to jo, tam dejte. Hele, takhle při to, no. Přiskováme. A tím ona tam bude. To naučil Dáňa, hele. To naučil Dáňa. Tak schválně vydržíme, jo, takhle jí ukážeme, že to tam je. No a teď jo, už to tady to takhle hezky zvedne a může jít pryč. A kolik, prosím vás, třeba spotřebuje jako potkánku, jak vy říkáte? Tady to takovýho středně velkýho, vypečenýho akorát na jeden den, dobrý. Jo. Sameček taky, Zorinka taky. To jsou takový středně velký ptáci. Potom takový ty menší, když máme malinký sovičky, ať je to síc rousný, nebo síček, nebo takovýhle ty pidi sovičky, tak těm dáváme malý myšky. Uh-huh. Jo. A nebo maximálně tohle z toho kuřátko. Má třeba jestřáb? No a třeba jestřábovi, tak tam podle velikosti dáváme i větší, takže jsem tam i nějakýho toho králika, nebo ty prostě laboratorní, hele. No, už si vidíš, na to říká. Má jaký zobáček, jako víš? Bral za nosánek. Jo, kurabě, klamlávo. Už začíná ručičkou. Už jste čekal, že budeš sranda, to je útočnej pták? Ona šla právě po tom, čím ona zná. Co čím ona zná? No šla jako zobákem po. Po ruce. Jo, takhle ne, to bylo to po ruce, protože jste se s ní nechtěl rozdělit. No já jí dávám to tady hračku. To vypadalo, hračku. Že jí to právě chcete vzít, nebo si myslela. No ale hned mě ťafla. No hned, uká. No zatím nic. Hele, keci v kleci. Nikoho neťafla. Já to. Ty ten papír vzala, jo. Tam se má jména jenom, ale tváří se. On je takový už mokrej. Jo. Ona se tváří, že ten stůl je vlastně její. Čili je otázka, kdo tady bude sedět za týden. Doma. No, každopádně se uvidí příští týden, kdo tady bude sedět, podle toho, jak to dneska večer dopadne. Daniel Dobrkovský! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skánou buď v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.